Další! Další hřebec, kterého uvidíme, je hřebec Sakipon, bavorský teplokrevný majku Vladimíra Janči. Tento hřebec má následující míry 166 hůlka, 177 páska, 193 obvod hrudi a 25 obvod hlavy. Sakipon je narozen 23.5.2005 kovu, tedy Vladimíra Janči, majetku Jaroše Jančové. No a tento hřebec je tedy, zde se uchází o licenci rovněž na základě sportovní testace, který dosáhl výkonnosti stupně T. Jeho otcem je hřebec Staccato Gold. Otec tedy Staccato Gold získal na hanoverském kérungu v roce 2003 prvé místo mezi skokany. No a je jeden z nejlepších synů fenomenálního Staccata. Staccato Gold působí na stanici Prehe, kde je chovatel na spolici prostřednictvím čerstvého semene. Má celou řadu potomků a je velmi pozitivně hodnocen v rámci tedy vyhodnocování kontroly dědičnosti. Staccato Gold náleží rovněž poměrně staré hanoverské linie Saint Idem, která je v Hanoversku chována kontinuálně již více jak 70 let a byla založena trakenským řebcem Semper Idem, který náležel k linii trakenské linii Dampfros. Matka Sakiponta je Klisna Viena bavorského chovu po holštýnském Leonardovi. Leonardo je s příslušným štamu 318D2, ke které náleží řebci jako Coriano nebo Corfino. Leonardo, jak L ve jméně napovídá, na začátku Viena přísluší ten je Lady Killer. No a dále vidíme původu řebce Ranguna. Ranguna ve své době, když působil v Bavorsku, jezdil Ludger Berbaum. Byl to syn Ramira. A původu ještě existují tady Prince Paradoxe, to byl ispánský hřebec, který působil jenom v Bavorsku. Byl to ispánská legenda, hřebci Paradox 1 a Prince Paradox dal výbornou klisnu Princess, která dal Yellow Ties, startovala na mistrovství Německa. Já nevím, bude něco z toho v televizi?